Po té dlouhatánské zimě přicházelo pomalu jaro i do Syslova. Bylo vidět první jarní kvítka a vrány, jak odlétají ze vsi. Jaro se otvírá, všechno se usmívá, stromy zelenají, ptáčkové zpívají. Ledy teplem pukají jak z kořápky a to bylo něco pro syslovské kluky. Také Vašík Zemlína toužil být aspoň na chvilku kapitánem lodi na rozbouřeném brčálníku. Povedlo se! Hurá! Sláva, sláva Pulcovi, sláva Brčálovi, křičeli děti na břehu. To ti povídám, Mariánko, mamince, o tom na rybníku ani můk. Jo, ale slib mi, Vašku, že už to nikdy neuděláš. Nedala se Mariánka. Tenhle den zas tak rychle uběhl a večer už na děti čekala pohádka. Vašíku, Pulče, Mariánko i ty, Bubáčku. Večery se nám už s Jarem krátí, na poli i na dvoře přibývá práce a proto tahle pohádka už bude poslední. Tak už spust, maminko, a dej si na té poslední pohádce záležet, usmíval se mlynář. Na statku v komoře na okně ležela ošatka s vejci. Všechna tam pokojně spala, jen to největší se pořád jen vrtělo a hubovalo. S takovými lenochy, jako jste vy, já se tady válet nebudu. Co pak vy neznáte tu pohádku o tom, jak několik zvířátek porazilo petrovské loupežníky? A vy nevíte, že té bitvě velelo statečné vejce? Já bych také chtělo něco velkého vykonat, také bych chtělo být slavné. A tak se nespokojené vejce vydalo na vandr. Jdu do světa hledat štěstí, řeklo vejce, když potkalo vola. Také vůl toužil po štěstí a hlavně po hodnějším hospodáři. Tak vandrovali spolu a cestou potkali koně. A jak tak šli, přidávali se další poutníci. Kachna, kočka a krocan. Na všechna ta zvířata nebyli doma hodní a tak se ráda vydala s ostatními do světa za lepším. Dlouhá cesta poutníky unavila a tak si aspoň na chvilku odpočinuli. Dávejte všichni pozor. Teď vám povím, jak to s námi bude dál. Za chvilku přijdeme k chajdě, kde bydlí stará babizna a strašní loupežníci. A teď to hlavní. Až přijdou loupežníci, tak zaútočíme. Na ně!
Nakonec loupežníci utečou do lesu a do chatrče se už nikdy nevrátí. No a my se tam, kamarádi, pěkně usadíme. Skončilo vejce. Ty, bourovatá, vylez na borovici a řekni nám, až uvidíš světýlko. Tam v dálce, už ho vidím, volala kočka. A vejce se radovalo, že mu všechno vychází zrovna jako v té pohádce. Hned brzy ráno se zvířátka vydala tam, kde kočka večer viděla světýlko. To jsou nějací čistotní loupežníci, ale přesto, přátelé, budeme jednat rázně. Ty, koni, zabouchej, ať babizna otevře. Jo, to je ale pěkná babiznička. Neudržel se kůň. Kde pak se tady berete? Proč nejste dávno doma a touláte se po lesích? Divila se Anka, co v tom pěkném domku bydlela. Vejce nás sem přivedlo. My už se nechceme vrátit, víš, nezacházeli s námi doma dobře. A tak si Anka nakonec nechala všechna zvířátka u sebe a byla na ně hodná. A zvířátka byla potom spokojená a také poslušná. I to vajíčko, které to všechno spískalo? Ptala se zvědavá Mariánka. Jen to vejce se pořád proti všemu bouřilo. A tak je Anka dala pod kvočnu a vylíhlo se z něj pěkné kuřátko. Z kuřátka vyrostl kohout a všechny v domku budil veselým kokráním. Naschledanou u pohádek příští zimu, hlavně ať se jí ve zdraví dočkáme. Loučili se všichni, ale měli radost, že už přichází jaro.